Zdravím vás u dalšího videa a dnes jsem tu se Skeletonem 56 a má skina Homera. No, už z vás zdraví, tak jdeme hrát. Jsme v Survivalu. Jak vidíte, nemůžu lítat, abyste nám věřili. Tak, jsme si už postavili tady něco, že jo? No, tak co budeme dělat, Kubo? Tak Skeletone. Jo, lezu za tebou. Ale aby jsem nespat, jo? Určitě dejte like, budeme jenom za to rádi. No? Trefil se s... Ej, já nevidím. Zavřu. Si to trochu zesílím. Vrátím se. Vodu nemám. Takže promiň. Dobrý? Kolik máš srdíček? Určitě se dívejte na video od Creeprova.
vlastně. Já mám torčku. Chceš posvítit? Někde? Opa. Ne, ne, já to posvítím, počkej. Jo. Bom. Jo, lépa. Torčko, a dívejte se na další video.